Minulý zástupce starosty městské části Prahy 7 pro dopravu a životní prostředí pan Josef Neuberg z ODS nepoznal ani ve svém druhém volebním období náplň své funkce. Ta netkví v dohledu nad stavem trávníku sportovního klubu Loko Vltavín, kterého je prezidentem. Pracovní náplní pana Neuberga za svůj dobře placený čas z rozpočtu Prahy 7 měl být nejen zájem o pouliční osvětlení, které nechal za téměř milion osadit květinami, ale také starost o co nejbezpečnější dopravu této městské části. Měl se seznamovat se stavem a uspořádáním na zdejších komunikacích. V případě potřeby upozorňovat správce komunikace na nebezpečné překážky a zábrany, které v sobě skrývají vážná nebezpečí kolizí vozidel mezi sebou a rizika střetů motorových vozidel s chodci. Samozřejmostí bylo, aby také požadoval nápravu těchto nebezpečných stavů. Jedním z takových nebezpečných míst je středový pruh zeleně na Kostelní ulici. Pruh mezi ulicemi Muzejní a U Letenského sadu, který je každoročně osazován vysokým porostem, bránícím ve výhledu. Ve výhledu jak řidičům, tak chodcům na přechodu z ulice Muzejní směrem do Letenských sadů, tak i řidičům vjíždějících do Kostelní ulice z ulice U Letenského sadu. Je nepochopitelné, že pana Neuberga nechával tento stav lhostejným i přes upozorňování na tato mnohá nebezpečí občany Prahy 7. Předmětem kritiky není Květená, ale její nepřiměřená výška. Nyní se podívejme, jaký je rozdíl ve výhledu řidičů, když vysoká tráva zmizí. Obáváme se však, že tento stav je jen dočasný, a proto apelujeme na nového zástupce starosty pro dopravu pana Mirovského, aby u správce komunikace prosadil v této lokalitě tento bezpečný výhled natrvalo.